takhle, hejte. Jo, to je krása, tady záloha. No, tak ten je jasný, ten je dead. A tam jdeme. Počkat. Ne, ty pak jako sem. Jsem tam ale pošluj ten celý zbytek. Takhle. Dělejte. Takže jo, tyjo. Už to máme. LOL. Trošku chcípem. Pomoc. Pomoc, pomoc, výborně. Teď už. Jak zdrhaj, ne? Jak zdrhaj, sračky. Zdrhaj. Ježiš, uteč! Jaj, ty kreten! Ježiši Maria! To je debil, on vleze přímo mezi ně, ty vole. To je kreten. Když se pan Božák je kreten a svět ještě neviděl. Ty vado. Tak to je moc. Jaký blbeček. Tam vleze, ty vole. Mlč. Mluvím já, už jsem to řekl jednou. Tak budu to pořád opakovat. No, a to je to. Výborně. Si počkám. Super. Tady. Už? Kde seš? Ne. Co je? Vole. Jdeš na dřevo. Juj, ty jak vidí taky na dřevo teda. Takových dělňasů. Jaj, jaj. Tak trošku zrtíme. Ježiš, co to je? Bílý drak, no to je hnusný. Se mi celá líbí ten její plášť, ten je luxusní. Ten je dobrý. Ježišmarja. No super. Už bys tam mohl jít, nemyslíš? Super. Taky dělej. Jo, to půjde. Dělejte. Když a proč tady ty čumíš? Jaj. No, výborně. Ale dělej. Ty taky. No, dělejte. Ty vole. Jak mají tu krvežinu, tak jí na taký obři, ty vole. Jsou velký jak orkové, tak to je moc, ty vado. Tak to jo. No, tak to je asi konec, dámy a pánové. Si myslím. Teda. Že to bude všechno, jak si tady staví, ne? U stromovce větru. Jakých orkoká armáda, ty vole. Neodvrátěj.
ještě ne, jo. Cože? Ještě není konec. Tak se ještě s váma loučit nebudu, dámy a pánové. Tak ještě ne. Ještě někdy nějaký hejzl, no jo. Kde jinde? Výborně. Jdeme. Jdeme. Taká armáda. No. No mě pak nasere, zapte jim to, zničte to. Seš, tady. Tady takhle. No. Ještě to není všechno. Ty bláho. Cože? Tak mi ukažte, kde já to tam pošlu. Ukažte. Tak kde? Tady asi ne. Tak teď nevím, kde bude. Aha, on tam fakt je, jo. Počkat, jasnozřivost. A jo, fakt že tam je. A no, tak jim, tak to tam pěšte. Hejte. A tak. Tak. Když tam nejdete, tak mezi tím udělám. Aspoň nějaký poslední výzkum, třeba tady to. No, tohle. To je nic. No, tady tohle, tohle. Můžeme ji chytit do sítě. Hezky. Výborně. Výborně, výborně. Si myslí, ne? Útok. Dejte. No jo. Kde je hrdina? Tady. No, to ani nemá cenu dělat. No. Tady pobíte bludičky. Bude v pohodě. Pobíte bludičky a bude to celý. Ježiš, ještě nekonec, jo. Cože, a kde jako je asi ty vado? Tak to jsem zvědavý, kde mi ukážete. Lol, tady máte dřevo, ne? Pojďte sem na dřevo. No, tak to jsem zvědavý, jako. No fakt, že jo, kde to má? No, seš dead. Ach jo. Tak běžte to někam dobít, já vůbec nevím, kde by mohl být, tak se mrknem třeba sem. Ne, nic. Sem. Taky ne. Lol, tak kde je? Tady jsme to už dobili? No. Tady všechno už mám. Tady? Cože? To se zkrátka podívám. No fakt že jo, oni to jsou kreteni. Lol, rychle, jdeme. Ty bláho, mě poser. Oni fakt je tam nechali. Jdeme. Ha, tak to čumím, ty že tam jen tak prostě. Ach jo. Teď ta hrdinka, ne? Ježišmarja. Jsi fandila. Jasně odhalování, přesně. Jste dead. Jinak to nevidím. Velmi zničte jim to. Výborně. Jo, konečně. Prokletí je prolomeno, to jsem vám ani neřekl.
já už jsem to zkoušel za orky hrát asi pětkrát, ale vždycky jsem dostal na prdel, takže teď se to konečně povedlo. No, takže dámy a pánové, já vám děkuju, že jste se koukali na toto nepříliš povedené video. A pokud mě chcete podpořit v další tvorbě, můžete se to melu. Můžete mi dát odběr, nebo pokud se vám video bude líbit, like, v případě komentář, budu za všechno rád. Moc vám děkuju a mějte se pěkně. Ahoj a děkuji.